Tyhle věci v Minecraftu asi nikdy neuvidíte. Návrhy od hráčů Mojang do hry přidávají jen málo kdy a proto se tady podíváme na nějaký návrhy, které jsou zajímavý, ale asi stejně ve hře nikdy nebudou. Třeba mining helma. Určitě se vám stalo, že při těžení ureček se vám stalo, že vám došly torčky. Ale s touhle helmou byste nepotřebovali torčky, protože ona by svítila místo nich. Podle Mojangu ale tady je to až moc moderní a zbytečný, takže to ve hře asi nikdy nebude. Potion levitace. Potion levitace taky asi pravděpodobně v Minecraftu nikdy neuvidíme, protože podle Čeba by musel být do hry přidán i šíp levitace a to by mohlo dost ovlivnit PvP. Minecraft by taky podle mě mohli dost vylepšit a obzvláštnit přírodní katastrofy. Ty ale Mojang nechce do hry přidat právě kvůli tomu, že by vám mohli něco zničit, třeba váš krásný barák, nebo by vás mohli nečekaně zabít. Ale podle mě by bylo stejně docela zajímavý, kdybyste se museli kvůli nějakému hurikánu nebo tornádu schovat do úkrytu, kde je napsáno dejte odběr, to byste měli určitě dát. Každopádně teď už víte, že